když se lidé dostanou do situace, že jako nedaří se práce, nedaří se biznis, prostě všecko se sype, jak udělat to, že ten člověk necítí nic, prostě nic. Ano. Není tam nic. Ano. Nemá tak, se čeho chytit. Jo? Tak to je taky jedna z možností, kdy duše klepe na dveře, když v podstatě člověk i v těchto letech ztratí práci, zkrachuje mu firma, různý jako takový jako životní, jako by se dalo říct pohromy, já tomu říkám výzvy. A když ten člověk nic necítí, tak je to právě to, že vůbec není ve spojení s tou vlastní podstatou, s tou duší, s tou intuicí, sám se sebou. Je to o tom, že je takzvaně vyplej, protože je to obranný mechanismus. Když si vezmete, že když se něco stane, člověk má třeba nějakou nehodu, autonehoda, vypjatý situace a tak tělo je takzvaně jako vytváří šokovou situaci, kdy ten člověk jako se vypne, aby to vlastně jako přežil. Jo? A tohle, když člověk dostane velkou ránu v životě, třeba řekněme už v tom pokročilejším věku, kdy přijde o práci a má ještě hypotéku, a nebo opustí ho manžel nebo manželka, tak prostě to jsou takové situace, kdy vlastně člověk je v takovém úsporném režimu a vlastně dalo by se to říct, že má pocit, že vlastně nic necítí. Je takovej... Nic necítí, je k ničemu bezcenný, prostě nemá žádnou hodnotu, všechno ztratil. Jo? A já vždycky ráda říkám, jestli tě můžu doplnit, to je právě ten signál k tomu, tak se opři o sebe. Najdi sebe. Kde je to cítění? Kde je to tvoje srdce? Ano. Jo. To je v podstatě to najít tu svoji podstatu, to volání té duše a tak. Vlastně ta naše celá bytost, ten náš celý komplex, který my jsme, nás nutí, abychom udělali změnu. A lidi nemají rádi změny. A proto vlastně jsou tak obecně nešťastní, když přicházejí velké změny a člověk se chce držet toho starého. Ale ono to teďka funguje opravdu ve velké míře, že nás učí život být flexibilní. A když se nám teda stane toto, jsme úplně na dně, tak třeba z mýho terapeutického hlediska je to nejlepší, co se nám může stát. Jasně, ale já to vnímám třeba tak, že to je prostě momentálně pro někoho katastrofa. Jo? Konec, všechno, smysl života, 50 let, tady jsem se staral o firmu, o rodinu, prostě konec. Ano, ale ještě to konec není, jak říkala moje babička, když jsi unavená, ještě pořád máš 30% na to, aby si prostě dokončila, co máš.